Vajamana Hure Vinandanandana Vaye Jaranara Vindare Vajamana Hure Vajamana Hure Sinandanandana Avaye Charanara Vindare Lavamana Janamasa Sange Dulavamana Janamasa Sange Tarahari Baba Sindhure Tarahari Baba Sindhure Edana Jovana Putra Paridana. Ve skutečnosti jsme vůbec neplánovali jít do Brna. Na žádost oddaných z Národní rady, že, tak jsme vyhověli prostě té potřebě, že spíš než centrum v Praze by se hodilo převzít nebo nějakým způsobem dát dokupy stávající Namata centrum v Brně, kde vlastně už nebyl, kdo by se o to nějak dynamicky staral. Tak si myslím, že to takhle Kršna zaranžoval, že by šlo všechno pěkně. Samozřejmě jsem konzultoval ty věci se svým duchovním učitelem a s dalšími oddanými. Když jsem viděl, že to má požehnání, tak jsme do toho šli plnou parou. Že nikdo nevěděl, do čeho tam člověk jde. Jo. První zážitek byl takový, že to je strašně starý, zarostlý dům a ve kterém bydlela ještě stará paní, která krmila venku kočky a kopři vysoký, jak my. Ta zahrada, co je teďka plná květin, tak tam žádná nebyla. Jašomati Sutta mě tenkrát přidal to centrum a tenkrát tam bydlel Kuba Kanai Thakur se svojí ženou, která byla zrovna v Anglii na nějaký pobytu s oddanými. Jo, i když samozřejmě dělali jsme tam službu, ale spíš jsme studovali tu vysokou školu. Jo, takže jsme tam žili a udržovali jsme to jakoby v chodu jenom. A pak jsme se vždycky jednou týdně jako sjeli, různí oddaní přijeli z okolí a udělal se harinám a byl program. Takže s příchodem Sankirtana Prabhupada tak nastalo období intenzity a vlastně nastoupila disciplína, která tam do té doby nebyla. Při tom přebírání jsme zrušili Mataji ashram, udělali jsme z toho patra Brahmachari ashram a hnedka jsme tam udělali rekonstrukci vlastně chrámovky, udělali jsme novou podlahu a všechno se tak odehrávalo velice rychle. My jsme tam jako běhli, že jo, takový nadšení, že to tam všechno jako předěláme, jsem říkal, tam pravdu byl takový jako intenzivní v tom, jako jak to tam všechno přebudovat a předělat a tak. No tak jsme se tam do toho pustili a vlastně z toho takového bytečku, kde byl ten Kanaj, že jo, a tak se začalo stávat centrum. Splňuje všechny kvalifikace, které by splnil Brahmachari ashram mít. Hare Krishna.
thing is that we will have to delay the loan because for the next 3 months, all our money will be used to print these 17 books. Hastable books, then blow. Máte třeba v životě nebo něco? Jo, takhle, jo, to je jo. Tento chrám prostě pro mě osobně je ten svět, který nám Prabhupád dal. Šrila Prabhupád řekl, můžu velice prakticky se zmínit, že toto hnutí by mělo považovat rozdávání knížek, jeho knížek, za základ. Říkal, každý člen tohoto hnutí vlastně by se měl nějakým způsobem k tomuto rozdávání knížek přidružit. To se přesně děje tady. S tím jsem šel do toho chrámu, že chci udržet kázání jako prioritu. Ale tam byla jako společná nálada, že jsme všichni chodili ven na ulici rozdávat knížky prasáda. To byl jako základ. Jsme jezdili jakoby, že, na travelingy, rozdávali jsme knihy, když jsme se vrátili do Bavanu v sobotu nebo v pátek, tak to znamenalo, že kompletně jakoby připravit program nedělní, uvařit, nabalit ven, jo, zase odstartovat další týden. Co se týče ekonomiky nebo přežití vlastně, kdy tento centrum fungoval, tak to bylo jako záviselo víceméně na knihách. No. Takže to bylo takový, musíme rozdávat knihy, aby jsme měli na nájem, aby jsme měli na bogu. Během následujících 2 let jsme pořídili všechny veny, co jsme měli. Takže to jsem měl na začátku strach, jak budeme rozdávat knížky, nemáme sankirtan ven, že jenom osobák pořád. A opravdu to šlo velice rychle. A vlastně hned ten další rok se zrodila myšlenka autobusu, tak jsme ještě pořídili autobus, který jsme začali rekonstruovat a to postupně vedlo k tomu, že se vytvořila celá bus party a to, co dělá Bhavan Bhavanem. Že? Sanjaya říká, nakonec Bhagavad Gita, jak poznáme přítomnost Krishna vědomí? Poznáme přítomností Krishny. A kdekoliv je Krishna, pán všech mystiků a Arjuna, tam bude zajisté také bohatství, vítězství, neobyčejná moc a mravnost. Krishna ti v tady tom okamžiku dával prostě jako fakt mercy, jo? Prostě milost v podobě toho, že přicházely odany, děly se věci, které člověk si řekl, wow, tak to je teda fakt super. Mě osobně hodně jako inspirovalo v té době, že opravdu jsem se velice jakoby koncentroval i na ten smysl nebo na ten význam toho, aby nás bylo jakoby víc. Zrovna vytvořili webové stránky ten měsíc a zrovna jsem se podíval. Takže já jsem prostě sledem událostí dospěl prostě k takovému bodu, kdy jsem seděl jednou prostě takhle na lavičce v parku a přemýšlel jsem o životě. Pak jsem šel nakupovat do Teska, u myší dýry. A když jsem šel vlastně... Já jsem přišla s manželem. Já jsem hledal, jako jestli tam nějaký ty oddaný jsou někde, nebo co. A říkal jsem si, musím se něco dozvědět o Bohu. Tak jsem viděl Harinam. Jsem pak potkal Vajasakýho Prabhu a... Zval mě na Sunday Feast, ať přijdu, že tam jsou oddaný, jak všechno je skvělé. Šel jsem tam a klasika, že jo, chrám, otevřený dveře, nikde nikdo. Pamatuju si, že tam byl Harichandra Prabhu, on mě dal jako kokosku a řekl mě, zítra, to říkal, tomorrow kam. Nechodnalo mi pomoct. Tenkrát tady byl Madhusudan na návštěvě a začal tam takhle běhat do kolečka a všichni takhle a já jsem si říkal, tyjo, co to je úplně, to jsou nějaký blázni, anebo všichni ostatní možná jsou blázni a tihle jsou jediní, co jsou normální. Ale stačilo přijít párkrát přes týden, udělat nějakou službu, víc se poznat s oddanýma a už jsme nemohli přestat tam chodit vůbec, už jsme tam byli pořád. A tam mě otevřel Vajasaki Prabhu. Říkal, odkud seš? Protože jsem snažil nějakým způsobem mluvit anglicky.
A já jsem mu říkal z Ukrajiny. A on, privět. Tak jsem byl strašně rád, že Krišna mě poslal někoho, kdo mluvil jako rusky. Ale dobrý, ten Carlos měl, to bylo dobrý, on říkal, já chci osvobodit miliony lidí. Proto jsem tady. Co pamatuješ, jste loučil s tou svojí holkou tenkrát v Havířově. On říká, tebe můžu osvobodit jenom tebe, ale když budu v nich, tak jich osvobodím miliony. Jo, to bylo jako jeho motto, tak to bylo fajn. Takže vždycky rád rozdával těm lidem to, co dostal od Šrily Prabhupády. To bylo dobrý. A Michal taky to stejně. Taky byli rádi. No to se děje spousta věcí. Karlo, si ty nejíš zmrzlinku, viď? To jméno, které bylo tady vyvoleno, Šrila Prabhupád Bhagaván, je na nejvýš trefné, na nejvýš akurátní, protože zde cítím Prabhupádu na každém kroku. A vlastně, když jsem přišel do Bhagavánu, tak v podstatě pro mě nebyl žádný rozdíl mezi tím, co jsem jako četl a co jsem viděl. Tak mi vždycky připadalo normální, že když člověk je členem něčeho, tak by to měl následovat tak, jak se má. A jestli chceme být členové hnutí Hare Krishna, tak bychom se měli snažit dělat věci co nejlépe tak, aby jak si to Šrila Prabhupáda přál. My jsme chtěli jako top, my jsme chtěli dokonalost. Jo, dokonalost, co se týče jakoby filozofie, dokonalost, co se týče praktikování, dokonalost, co se týče jako tvýho chování. Je zde nacházím, že přikázání Šrily Prabhupády nebyla zkompromizována. A ať už se děje, co se děje, to považuji za garanci úspěchu. To už samo o sobě je úspěch. Už jenom ta snaha tyto přikázání naplnit pod vedením autorizovaného duchovního mistra. Toto vidět je velice inspirující. Přirozeně, když někdo ví, co chce a má nejlepší pokyny od Šrily Prabhupády, jak se to má dělat a je věrný tady těm pokynům, tak pak se to může vidět velice rychle, velice pěkně. Definitivně vděčím svému duchovnímu učiteli Bhakti Vikáš Maharájovi za to, že by mě zanechal tady tuto touhu a pomohl mi ji více rozvinout a nasměřovat správným způsobem a dal mi vedení osobní i v knihách, i v lekcích, jak vlastně poznat ty Prabhupádova přání a jeho hodnoty pro vedení chrámu, pro fungování v rámci brahmacharya ashramu, v rámci kirtanu a kázání a všech tady těchto věcí. A snažíme se toho držet, je to obrovský nektar, je to velice inspirující a je to, myslím, že něco, co Daný drží jakoby v tom spiritu, v tom správném duchu. Jsem byl strašně rád, že jsem mohl takhle vyrůstat vlastně v Bhagavánu na tom, že musí být každý Mangala Arati, musí být každý Guru Puja, musí být duchovní program velice silný a každý musí skákat v kirtanu a musí prostě ukázat Krišnovi, že na jakým způsobem se mu chce odevzdát. Já jsem vždycky měla pocit tam, že jsem součástí něčeho, jako takového úžasného, pěkného a necítila jsem se ani, že bych byla někdo míň nebo něco víc. Tak člověk se zlepší, že jo? Zlepší se charakterově, zlepší se fyzicky, duchovně, naučí se spoustu věcí, získá spoustu přátel, spoustu realizací. Tohle centrum je dobrý hlavně pro mladý kluky, kteří jsou nadšený se podílet na šíření mise Pána Chaitany aktivním způsobem. To znamená prostě jít na Sankirtan, na Harinám, na to je to tady dělaný. A na základě vlastně těch zkušeností, které jsem tam zažil, tak jsme poučení začali v Jihlavě a teď to, co děláme. Ale vždycky, když si na to vzpomenu, tak bych to nikdy nevyměnila za to, že bych si mohla znova vybrat a říct si, takhle to dělat nebudu, protože pak to přineslo nějaké problémy, třeba na materiální úrovni. Protože to, co člověk získal, tak to bylo skvělý. A ta nálada na začátku, já jsem nikdy už nezažila nic podobného, jako takového, jak to řekla, spartanského, netradičního, takový, jsme ani nevěděli, co bude, jestli to bude úspěšný, nebude to úspěšný, prostě tam byla jenom nějaká touha, nadšení, toho bylo hodně a ty výsledky to kupují přineslo docela rychle.
Pro každého je místo v duchovním světě. Takže vlastně úspěch kázání je, že ukážeme lidem, že pro každého je místo v Krišna vědomí. O to více si cením takovéhoto místa, kde člověk může 100% důvěřovat. Kde lídr jako je vedoucí, je transparentní. Každý oddaný je transparentní, jednoduchý, přímočarý, pravdomluvný. Nemateriálně zainteresovaný. Bez jakékoliv materiálních motivací. To je velice vzácné něco takového vidět. To vlastně není jako materiální svět, že? Takže všechno sláva Šrila Prabhupád Bhavanu, že dávají i takovýmto veteránům jako já naději, že Krišna vědomí bude pokračovat dál a že se vyplatí se jako připojit do Krišna vědomí a investovat zde svoji energii a tímto nabít Šrila Prabhupádovy milosrdnosti. Je to tak nějak podobně, jak jsem asi očekával, ale ty plány ještě jsou další. Jak jsme říkali, že ta jaga funguje. Člověk musí vykonávat tu jagu a potom to bude expandovat. Takže jsme si představovali, že to určitě musí být nějaká exploze, musí být nějaký výbuch. Furt se něco děje, furt se něco rozvíjí, přichází noví lidi, cílevědomý lídr, který ví, co jako se má dělat, a oddaní, který to chtějí dělat, projekty, který to naplňují, který jsou v souladu s tím, co pro nás Šrila Prabhupáda chtěl, a to je inspirace. To celý centrum už funguje prostě na jiný jakoby úrovni, než fungovalo jakoby předtím. Jo, že už každý přispívá nějakým svým podílem, svýma možnostma, svojí kapacitou. Jo, a už ta tíha není jenom na brahmačarích, ale už je tady prostě i další oddaný, kteří se zapojují. Tvoříme něco, co je důležité, a myslím, že každá osoba to hledá v svém životě, že potřebuje se do něčeho zapojit, ale zároveň nic nemá cenu a význam. Ale Bhavanu od začátku jsem dostávala pochopení, že tady je něco vyššího, něco důležitého a každý by měl k tomu směřovat, a jsem ráda, že můžu být součástí té rodiny velké, která to buduje. Já myslím, že ještě nás společně čeká spousta věcí, na které budeme fakt dobře vzpomínat, a událostí, které budou úplně významné, které až se nás pak zase za x desítek let někdo zeptá, tak budeme vědět, tohle bylo ono.